Při výběru dámského kola je hrozně důležitý, aby vám někdo odborný poradil, aby to kolo bylo dobře vlastně pro vás. To vám zaručí to, že se vám na tom kole bude jezdit dobře, že budete cítit, že jste paní toho kola, že ho dobře ovládáte a ta jízda pro vás bude příjemná. Jedno ze specifik u dám, který je hrozně důležitý, je sedlo. Je potřeba volit širší sedlo se širší špičkou, tak, aby to bylo pohodlný. Další věcí na dámském kole jsou převody. Je potřeba tam mít opravdu lehký převody tak, aby zase ta jízda byla pohodlná. Je velmi málo firem, které se specializují na vyloženě dámskou geometrii. Dámy chtějí ty kola kratší, to znamená, že ta horní rámová trubka by byla o něco to kratší. A často se to dohání tím, že se představec dá kratší a třeba trošku nahoru tak, aby ty ženy to měly vejš a blíž k sobě a bylo to takový pohodlný. Říká se tomu takový ten posed mezi cyklisty paní Radová. Kraťasy vám zaručí to, že ta vaše jízda bude pohodlná. Dámy mají samozřejmě svoje specifické vložky v kraťasech. Rozdíl oproti pánský je na první pohled patrný, kde pánové pro tu svoji anatomii vepředu mají krásně uložení beze šví, třísla a takovýhle věci. Dámy velmi často nemají rády ty cyklistické kšandy, protože se z nich složitě, přitom když si chtějí odskočit, musí slíknout. Velmi často volí variantu, kde ten lacl není. A já to nevidím rád a nedoporučuju to. Ty kraťasy cestují různě po těle, schrnou se tam, kam nemají a pak z toho jsou ty problémy, pak z toho jsou ty odřeniny. A s tím samozřejmě souvisí jedna důležitá věc, kde bych chtěl na dámy apelovat. V žádném případě nevozte pod cyklistický kraťasy spodní prádlo. Cokoliv tam dáte, byť by to bylo ze sebelepšího materiálu, tak vám to bude způsobovat odřeniny kůže, bude to tam navíc, budete se v tom místě víc potit. Nedovolíte tý speciálně upravený anatomický vložce, aby tu vlhkost odváděla, aby rychle vysychala. Vždycky používejte na tělo triko, které vám odvede ten pot. To triko by vždycky mělo být přiléhavé, aby ve všech částech toho těla krásně přiléhalo k kůži tak, aby mohl nasát ten pot odvíct do toho drezu a odvětrat. Takovýhle krásný kšandy, kde vlastně jsou anatomicky uspořádaný. V tomto případě se jedná o letní body, které je vlastně určeno do těch nejteplejších dnů, kde vlastně teda není nic než kraťasy spojený s bodíčkem dohromady. Tady máme ukázku takového klasického elegantního černobílého kompletu, kdy černý kraťasy jsou samozřejmě i praktický. Dámy si velmi často stěžují, že když mají kapsy v těchto místech tak jako chlapy, tak si tam často nedošáhnou, takže výrobce na ně myslel, udělali jim kapsičky takhle z boku, kde vlastně ta kapsa je až sem, stejně jako ta pánská, akorát se do ní dá takhle hezky z boku dát ruce.